Tady máme soutěž vyvaření gulášů. Tady bude vyhlášení 6 hodin. A nyní nás provede cymbálová muzika Burava. Dále pro vás máme nachystané ještě soutěže. Ve 3 hodiny nás čeká hod sudem. Ve 4 hodiny soutěž v pití piva. A samozřejmě mezi 3. a 4. hodinou je možnost podívat se do naší libavské školy. A mezi 3. a 5. hodinou je možné podívat se do našeho libavského kostela. Já vás také vítám samozřejmě na libavských slavnostech a přeji vám, ať se vám tady líbí a že se příští rok opět uvidíme. Pojď mámo, hodnoťte, jestli pak už je dost. Dívej, co to je, Maďar? Zrovna kolem, říkám, nechtěj máš. Dobré, ne? Dobré. Lepší je cerečka nežli vdova, lepší je cerečka nežli vdova. Když jdu přes pole k muzíce, a nic dají revelíce. Když jdu přes pole k muzíce. Děláte nejlepší guláš SK, volte číslo 2. No? A kdo nevolí číslo 2, tak volí proti nám. Takže SK město Libavá, nejlepší guláš. Bude jar, hej, budu chlapci hora. A jášo, aj šmardy, a jášo, aj chlapci kosy. Bude jar, hej, já budu chlapci kosy. A stála student. Mama Kuba.
Ježíš, nezlobte se. Já jsem vůbec nezlobte. Ježíš, je to sranda. Uj. Jarku, jdeš? Potlesk, prosím. Evi, taky mi tam vydrž, předám vám ceny. Musela takhle odháknout. A můžu vám říct, že Já nejsem na Kosta, kamaráde. Pole původ, nazdar, kamaráde. Lukáš Výležík, David Holub, Vinci Bří a Pavel Smilovský. Tak chopte se ke strojům, pánové. Máte všichni svoje pivo? Já vám to odstartuju. 3, 2, 1, teď. A kdo první dopije, tak zvedne ruku nad hlavu, ať to vidím pořádně, jo? Tak jste připraveni všichni? Tak 3, 2, 1, teď. Ale nelejte si to na pupek. Máme vítěze. A je to Honza Vincibr. To byla rychlovka teda. Ty jsi to vylil někde pod nohy. Však říkám pod nohy. Tři, 2, 1, teď. A máme vítěze, paní Vilhémová. Potlesk, prosím. Podívej, zazmíme a on tam dokumentuje. Jiříku. Po první, tak pojďte, nestyďte se. 80 korun porce, rohlíček, chlebíček,